A my jsme natáčíme video, jak něco sníst. Minule jsme jedli ocet a to bylo teda hnusný. A dneska zkusíme hrubou mouku a polohrubou mouku. Když máme to skoro stejně. No. Takže nejdřív tu polohrubou, jo? Nebo hrubou. Jo? A teď to asi ne. Jo a pestříme si to pepřem a solí. Takže, no dělej, no to. Jak se to seká, Skurvej. Pojď mi to. Nevím, nějakou normální písničku, dělej. To opepříme. Jo. Co? Tak jo, na zdraví. Takže 3, 2. Dělej, jdem dělat. Nepočkej, ty hrubou. Dělej. Proč já, když je to svůj barák? Tak ještě jdu. Tak. Dělej. A teď. No. Takže 3, 2, 1. Igual tady. Ty vole. Jo, jasný. Ty vole. Chtěla tam zedvakce. Tak a teď tuhle. Teď tu mám důvod. A já taky jdu. A na to si dáme takovou chviličku. Dělej. Bude muset ruky, tak dělej. Tak já jdu blízko, tak já. Já teď jdem pač. Pojď to. A ty se mi schodá těsto. To mi to bude nějaká kurvina. Ty vole. Já to si nasypla do představy. Mě žádný kus nikdy nedá pusu. Něco bych si řekla, že bych si tam nedokážela. Pojď se. Ještě asi nikomu nedojde. Celou bílou držku. Tak mě to přijde. Šupni si. Tak já, kdyby se měli. A bylo to hnusný pěkně. Beyoncé.